viděli Hertina Kufnera. Po třetí řadě uvidíme odchovance Hanumanžumu Praha, Martin Kufner, 28letý chlapík, který se narodil v Neratovicích. Mezi amatéry byl úspěšný na takových turnajích, jako je Czech Open a nebo mistrovství České republiky. Vajkru, tradiční, rituální to záležitost, která patří k thajskému boxu. Podle něj poznáte, kdo vyhraje. Tady se to tedy dozvíme až v samotném zápase. To bylo hodně nepříjemné. Tam poslal zvedák nebo koleno do té odkryté hlavy. Tu se asi nabral tenhle. Dobrá zadní a znovu ten krátký tlak. Myslím, že nás pořád ještě čeká moment, kdy už to bude pro oba borce daleko těžší si takhle utíkat nebo jet takové kadenci. Kufner krásně ponořil pod červený roh, Lukon, Marcin. No. Řekněme rychlejší v těch kombinacích, ale... Jedna z věcí, která si samozřejmě v thajském boxu může, že zachytíte nohu a pokračujete v kombinaci. Není to tak jako v K1, že můžete zasáhnout pouze třeba jeden. Černé rukavice. Zase spousta úderů z jedné, z druhé strany. Propává. Hezký spodek od Kufnera. Jdi do něj! Jdi do něj!